Ahoj, malička. O, ahoj, ty jsi vlk? To jsem. Co pak máš v tom košíčku? Já jsem vegan. Dobře, a v tom košíčku máš co? Proč se ptáš? Mohla bys tam třeba mít kus steak. Počkej, co jsi to říkala? Ty jsi vlk? Potom. Proč se ptáš? Ty jsi říkala, že jsi vegan. Já! Co ty? Já jsem vegan. Zdar. Proboha! Ahoj, medvěde. Zdar, kulko, koupíš něco? Ne, díky. Nesu babičce jídlo k narozeninám. Vykrmíte je na narozeniny. Stop. Co? A kdo jsi ty? Já jsem medvěd. A co tady děláš? Občas tady kůlce něco prodám. A co konkrétně prodáváš? Všechno. Morfin, háčko, extáze, gumový medvídky, kakao, houbičky, kodein, morfin, perníček, meskalin, pak tu mám ještě jeden kabát, ten je čistě na Viagru. Mám prostě všechno. Ty piješ Bubblegy? Jasný. Děláš si prděl, víš, jak to je nebezpečný? Ježíš, tak sorry. Kam sakra zmizel? Přeci to je bez ta celý den, má i další zákazníky. Přesně. Kruci prdel. Hele, nechci nic říkat, ale za tou babičkou by si směla pospíšit. Teď jsem tam byl a chtěla po mně 3 kila Viagry. Tak já už tam půjdu, s Bohem. A ty už by se směl taky pakovat. Za chvíli se tu začnou objevovat fakt divný existence. Haló? Nebáne! Ano? Okamžitě se vrať! Co mám teďkon já? Prosím vás, dejte tomu liči, ať je to úplně nejlevnější! 85, vážně? Tohle 85.